Musím Davidovi udělat trošku, aby měl nějakou vzpomínku. Nebo děti, že nesu štuketu. Potřebujeme místo, ale jo, tady.
Loučíme se s naším zemřelým bratrem Jánem s vírou ve zmrtvevstání. Ať ho Kristus přijme do slávy věčného života. On našeho bratra Jana vykoupí svou smrti a přijme se za něho svého otce. Láska, která nás s naším zemřelým až do posud spojovala, ať pokračuje ve společenství svatých. Modleme se. Bože, v Tobě odpočinou Židov s vírou v Tebe zemřeli. Pożegnaj krop, do którego ulożnimy Twojego służebnika Jana, a postaw w niemu jako straż swego świętego angiela. Ja Twój służebnik w tym grobie odpoczywał pokojnie. Rozważ połta jego grzichu, a przyjm go do społeczności świętych, aby se na wieki w Tobie radował. Z Chrystusa Chrysta, naszego Pana. Amen. Chrześcijany chledamy uciechu we Słowie Bożym, a proto posłuchniemy, co nam rzeka Pismo Święte. Czteni z listu świętego apostoła Pawła Zimanu, braci a sestry. Żadny z nas nie żyje sam sobie, ani nie umiera sam sobie. Lebo żyjemy li, żyjemy pro Pana. Umiramy li, umiramy pro Pana. A wtedy żyjemy, lebo umieramy, patrzymy Panu. Wtedy prawie proto Chrystus umrzał wstał k żywotu, aby se stał Pan nad mertwymi, nad żywymi. Wszyscy przece budeme stać przed Bożym sądem. Wtedy Pismo se rzeka, jako że sem żyw prawi Pan, przede mną pokleknę każde kolena, każdy język bude welebit Boha. A każdy z nas wtedy bude muset sam za sebe wydać Bohu uczty. Slyšeliśmy Słowo Boże. Chwała Tobie, Chryste. Bohu díky. Vážená zarmouce na rodino, příbuzní a přátelé, kteří jsme se shromáždili u hrobu, ve kterém náš brat Jan bude odpočívat, očekávat slavu vzkříšení. Smrt blízkého člověka naplní naše srdce bolesti. Každé loučení s drahým zemřelým je smutné. Uwiadomujemy si pomiwost a krzechkost ludzkiego żywota. Uwiadomujemy si, że ten żywot ani o wterzynu nie możemy prodlążyć. A my wierzycy si uwiadomujemy, że nasz żywot jest w ręką Boży. I to Bóg urczuje delku żywota. A pro naszego bratra Jana ta delka to było 48 lat. Rzekniecie mi, że to jest mało. My nie wiemy, proč tak krótko musel żyć. To wie nam Bóg. Zostawa to wszystko tajemstwem. Tajemstwem śmierci. Proč zrovna w tom okamžiku Pan Bóg ho powołał k sobie. Ale dnes, gdy się tady zhromadziliśmy na tom żbitowie litwinowskim u chrobu naszego brata Jana, chcemy Bohu za jeho život poděkovat.
za to všechno, co jsme spolu prožili, krásné, za všechnu jeho lásku, dobro, to všechno, co rozdával kolem vás. Náš drahý syn, brat, tatínek, stric Jan Tulej, každý ho zná jako Milana, byl chodný, obětavý, starostlivý a žil spokojený život. Nikdy nestrádal, měl hodně kamarádů, s kterými si uměl užívat života. A všichni na něj můžeme vzpomínat vždy jen v dobrém. Zanechal tu krásné 4 děti, Adelku, Žanetku, Teresku a Dominika, pro které žil a udělal by pro ně všechno. Gdy zjistí, že je nemocný, začal se léčit a bojoval s zákeřnou chorobou ze všech sil. V těchto těžkých chvílích mu byla velkou oporou jeho maminka Jolana, která ho měla doma, starala se o něho a prožívala s ním jeho bolest až do posledního dechu. Jeho velkou láskou byla jeho přítelkyně Dasha, která pro něho v životě hodně znamenala. Náš drahý milovaný Milan nám bude všemoc chybět a nikdy na něho nezapomeneme a budeme na něho vzpomínat vždy jen s láskou a krásnými vzpomínkami, které nám za sebou v jeho krátkém životě zanechal. Takže to krásné vzpomínka, krátka, říká o tom, že náš brat Jan Milan pro vás nežil pro sebe, žil pro druhé. Žil pro svou rodinu, pro své děti, pro ty, kteří ho měli rádi, pro vás, kteří z toho dnes tady přišli do provody, pro svou maminku, své sourozence, ostatní příbuzné. My mu prokazujeme službu poslední. My se s ním chceme rozloučit a pohřbít ho. Odevzdat Panu Bohu, jak jsme se modlili na začátku. Bo to je úkol naší lásky. To je projev naší lásky k zemřelému, že chceme ho pohřbít. Chceme ho uložit do země, ve které bude očekávat slávu vzkříšení. Protože Ježíš nám dal přislíb věčného života ve křtu svátém. Tak doufáme chluboce v to, že i na našem bratru Janovi, pro vás Milanovi, naplní přislíb vzkříšení a věčného života a že jednou se s naším bratrem Janem zase znovu shledáme na věčnost. A proto dobrému Bohu mu svěřme. A prosme Boha, aby mu odpustil hříchy, které spáchal z lidské slabosti, protože že před nejsvětějším Bohem nikdo z nás není bez hříchu. Svěřme ho jeho nekonečnému milosrdenství. Prosme, aby ho přijal k sobě do nebeské slávy, aby se mohl radovat se svatými v nebeské slávě. Náš milý bratře Jene, pro vás Milane, nashledanou v nebi. Náš drahý a milovaný synu, tatínku, bratře, svakře a stričku, pane Jene, nashledanou v nebi. Tam u nebeský brán nás očekávej, přimlouvej se za nás, abychom se s tebou jednou tam všichni mohli shledat v domu našeho nebeského Otce. Odpočívej v pokoji. Tělo našeho bratra Jana uložíme do země, nebo člověk je pracha v prach se obrátí, ale Kristus pro ní všechno, jako první z těch, kdo zemřeli, vstal z mrtvých a vzkřísí také nás a našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného. A proto odevzdejme našeho bratra Krista, aby mu dal svůj věčný pokoj, aby ho vzkřísil, jak přijde den poslední. Náš Pán Ježíš Kristus řekl, já jsem vzkříšení a život. Kdo ve mě věří, bude žít, kdyby zemřel, a každý žije s vírou ve mně, umře na věky. Vtedy víře ho prosme našeho bratra Jana. Budeme volat, prosíme tě, vyslíš nás. Pane, i ty splákal, když zemřel tvůj přítel Lázar, potěž nás, když platím na smrt našeho bratra Jana. Prosíme tě, vyslíš nás. Ty skýse mrtvé k životu, dej věčný život našemu mrtvému bratru. Prosíme tě, vyslíš nás. Ty schodině své smrti odevře raj zločinci, tím spíš odevří nebe svému bratru, našemu zemřelému Janovi.
pro vás Milanovi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ty zomel našeho bratra křestný vodou a posvátným olejem si potvrdí jeho vyvolení. Připoj chodníka sme vyvolení v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, sme smutní, že sme sa museli se svým bratrem rozloučiť a dať naleznému utechu ve víře a v nadíji na život věčný. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomodlíme se modlitbu, ktorú nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, jen si na nebesi, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Smiluj se Bože, nad týmto svým zemřelým služebníkem a netrestej ho za jeho skutky, vždy touží plniť tvou vůli, věřil v tebe a patří do společenství tvých věřících. Ukáž mu svou lásku a připoj ho k nebeským zastupům skrze Krista našeho Pána. Amen. Bože, věříme, že nás slyšíš, když plníme povinnost lásky a modlíme se za tvého služebníka Jana. My mu prokazujeme svou službu poslední. Ty mu prokáž svého milosrdenství, které je bez konce, a dej mu podíl a společenství se svými svatými. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Odpočinutý věče dej mu, Pane, a světlo věčné nad mu svítí a odpočívá ve svatém pokoji. Amen. Zdravá královno, matko milosrdenství, život je sladkost a naděje naše, buď zdravá, k tobě voláme, vyhnání synové Evy, k tobě vzdycháme, lkajíce a pláčíce, tomto se zavem udolí. A proto, o rodovnice naše, obrať k nám své milosrdné oči a Ježíše, požehnáme plod života svého, nám po tomto putování ukáž, o milostivá, o přivětivá, o přesladká Panno Maria. Prach si a v prach se obrátíš, ale Pán tě vzkřísí, odpočívej v pokoji. Thank you.
Mm-hmm.